podle mě byla první třetina otřesná, protože by se nám nemělo stávat, aby jeli, nebo jeli. Jednou já skoro sám na bránu a po druhé tam stál asi 5 vteřin. To byly chyby, které zas na druhou stranu neměli tolik šancí, když měli 15 střel, ale vytěžili z toho to, co vytěžili, a pak jsme začali hrát ten náš hokej, který umíme, a ten zápas byl rozhodnutý. A na nějakou pauzu se vymlouvat nemůžeme, prostě musíme doma nastoupit s takovým stylem, že tak, jak jsme šli do druhé třetiny, prostě nedat jim šanci. Ten výkon od té druhé třetiny byl tak dobrý, že jsme museli vyhrát, i kdybych ten gól nedal. Nicméně měli jsme z toho radost a stav 4-2 je takový, trošku nás to nakoplo, ale stejně si myslím, že nějaký zásadní vliv na vývoj utkání to nemělo. Tak my to tak hrajeme že s Martinem Ružičkou, že si tam snažíme vyměnit pár přihrávek, zmást ty bránící hráče. Jsem do poslední chvíle čekal, viděl jsem, že se na mě ten hráč dívá, a v momentě, kdy se otočil, tak jsem se pohnul, a Martin to taky výborně viděl, že ten hráč v podstatě nebyl v kontaktu se mnou, tak jsem uhnul o metr a tu chvíli tam ta přihrávka přišla úplně přesně, takže to se dobře trefuje. Vím, kam střílím, samozřejmě, chci dolů nebo nahoru, doleva, doprava, to myslím, že každý hráč v extralize zvládá, ale že tam zrovna nikdo nestál v té cestě, tak to bylo i štěstí. České Budějovice, Zlín, Pardubice venku, jak ty zápasy můžou vypadat? No, budou vypadat trošku jinak než tady tenhle, protože jsou to silné týmy, všem o něco jde, tak jak samozřejmě nám budou teďka ta poslední těch 10 zápasů, už jsou opravdu zápasy na úrovni playoff, takže škoda, že hrám všechny venku. No. Posledních pár zápasů jsme vždycky prohráli první třetinu a pak jsme to dotahovali a naštěstí se to nám párkrát podařilo otočit ten zápas. Nevím, no, ty první třetiny musíme zlepšit jako v playoff určitě, jestli tam budem, snad budem, tak určitě to musí být úplně něco jiného. No tak na to, kolik mám šanci, tak už jsem mohl mít aspoň 20 gólů, že? Kdybych proměňoval to, co mám. No. Vždycky se dostanu nějaké šance, ale pak mu to střelím jako dneska do břicha, že? Takže trošku musím zapracovat na té finální části a snad to tam začne padat víc. No. No já jsem to jenom zkoušel projít do brány a nějak se mi to povedlo se štěstí, trošku jsem ani skoro nebrusil a trošku tam ti věci trošku zaspali asi jejich, no, pak jsem se ocitl sám před bránou, jenže dobrý chrán, na nic. Je to strašně vyrovnaný kolem té šestky a takhle, takže my budeme určitě chtít každý zápas vyhrát a půjdeme do něho naplno, do každého.